dalam lemari dari dapat ganti muka sedang mengharapkan dari Jen několik ostrovů naší planety je tak kulturně a biologicky rozmanitých jako tento. Lidé, kteří zde žijí, musí čelit jedním z největších extrémů matky přírody. Otřásání jedními z nejsilnějších zemětřesení, zasahování ničivými tsunami a obklopení desítkami aktivních sopek. To vše činí ze Sumatry jedno z nejnebezpečnějších míst na život. Ani tento fakt však nekazí místním jejich životní optimismus a každodenní úsměv na tváři. Vulkanické půdě plné živin se země proměnila v zelené území pokryté pralesy. Tak vedou naše stopy do vesničky Bukit Lawang, umístěné přímo na kraji národního parku Gunung Leuser. Ten patří mezi nejbohatší tropické deštné pralesy v jihovýchodní Asii. Thank you.
Největším lákadlem této části pralesa je možnost vidět na vlastní oči lesního muže, orangutana. V Bukit Lavang byl spuštěn program na navrácení orangutanů, kteří ztratili domov, zpět do volné přírody. Národní park Gunung Leuser patří mezi jeden ze dvou posledních domovů orangutánů sumaterských. V přírodě dnes žije posledních 7000 jedinců těchto krásných zvířat. My se vydáváme na cestu hlouběji do pralesa. Cestu nám lemují vysokánčtí pralesní velikáni. Matka s mláďátkem se k nám přiblíží téměř na dotek ruky. Je to úžasné dívat se jim do očí z takové blízkosti. Co to dělá, jako jestli to skáče. Všimneme si, že ze zelených větví nás pozoruje orangutan. Průvodce nás ujišťuje, že se nemáme čeho bát. Zvědavý tvor si prohlédne náš tábor a hned se opět vytratí v pralese. Thank you.
je. Tranzu dostanou všechny a těší se na ty háky. Na co? Tak to jak se těší na ty háky, že dostanou do takového tranzu. No, ona je fakt hlavně. Ne, ona je úplně totální. Ale bude moc zajímavý. To je skvělé. Padahal kata kalian ada sedikit modal sedikit mana yang tangin pulau pulau ini dan di motor ini juga terkenal. Tapi yang mana yang paling itu modal uang sangat.
teď jsem v hajzlu, no. Když je takové počasí, že budeme muset až do zítřka do rána chlastat. Dobrý, já bych pořád tady jenom 3 hodiny, abychom... Když tak skočíme do plave, prosím.
No fuj. Já tady to bych neplanoval. Ale přeskáčeš to, přeskáčeš přes ty banány, hele, tam mají vše. Jo. A tyhle jsou rozmažení, ne? A pak máme 40 minut na to se projít. No, jo. A to mi nechci.